Mikuláš má svátek až zítra, přesto s čertem chodí už dnes. Proč? To je taková malá česká rebelie proti času. Je to rebel! Důvod je starý přibližně 500 let. Za vším stojí přechod na jiný mechanický čas, ke kterému došlo roku 1547. Byl to tehdy revoluční krok a naši předci tak vzdorovali pokroku. Lidé do té doby čas vnímali jinak. Den začínal a končil jindy, zkrátka podle slunce. Trvalo to 50 let, než si lidé zvykli, přesto Mikuláš a Štědrý večer zůstali a jsou tedy podle staročeského slunečního času do dnes. Mimochodem právě ten staročeský měří i pražský Orloj a proto se podle něj nikdo nedozví, kolik je právě hodin. Zpátky ale k tradici a k tomu, co má Mikuláš společného s prostitutkami. Jak vypadá, víme. Často také u sebe má knihu, na které jsou tři koule, jako symbol o třech dcerách. Ne, že by ty dcery byly koule, to se asi neví, ale legenda praví o šlechtici, který posílal své dcery do veřejného domu, aby si vydělali na věno. Mikuláš jim dal ale zlaťáky, aby to dělat nemuseli. Za co jim ty zlaťáky dal, to se taky neví. Jiná legenda zase praví, že podobným způsobem pomohl zadlužené rodině, aby otec neskončil ve vězení a dcery v nevěstinci. Proto je Mikuláš také kromě dětí, studentů nebo lékárníků patronem vězňů i prostitutek. No a to, že dnes chodí s andělem a čertem, také není od jak živa. Dříve jste ho totiž na vesnici mohli potkat spolu s policistou. To možná uvidíte i dnes, nicméně s tradicí to už dnes nemá nic společného.